přijde mně. No mně to taky přijde. Běž od těch dveří. Tak pojď. Tak se jen rozloučit. Nebudeme se, na co se budeme loučit, když se zítra uvidíme. No ale tak přes noc se neuvidíme. Tak jdeme. Ne. Tak se koukne, tak počkej, tak jdeme k oknu. Chceš to pivo s sebou nebo ne? Ano. Tak si ho vezmu. Ale se všema se rozloučíme. Běž. Oknem. Já se chci se Ne. všema. Ondro! To si rozloučit s Deníkem, ty vole. Sází. Já bych pod patofáka. Já se s nima všema chci rozloučit. Tak jim řekni ahoj. Ale já je potřebuji vidět. Vidím Čendu. Ondru vidím. Jitku. Verču, Čendu už jsem viděl. Bráchu nevidím. Vidím. Chybí tam někdo? Ještě je burka mizeria, ale má tam kočku a nemá co. Krištofa? Aha, doprovodí. Nemáme to jednoduché. Nemáš to nejlepší. My jdeme domů spát. Vrče tam je. Vendulka spí. Opravdu jde pak i domácí. Einmal, es ist okay. Zweimal, aber dreimal.